Dobrý večer. Já se jmenuji Zdeněk Julina a já hraju v Městském divadle ve Zlíně, takže jsem herec. A někdy v listopadu jsem dostal nabídku, jestli bych nechtěl moderovat ples v Lednici. To já jsem úplně zajásal. To byla naprostá bomba, protože Lednice, to je nejkrásnější místo, které znám. S manželkou to tady máme proježděné na kole. Prostě úžasný kraj. Přece jenom ten hranatý Zlín, je to pěkné, ale tady je mi nádherně. Zámek, minaret, všechno, na kole, cyklostezky, hlavně to víno. Takže nabídku jsem okamžitě přijal a pojďte se podívat, jak to tady vypadá. Tam hraje cymbálová muzika a tady vynikající kapela Red Sox Orchestra. Pojďte se podívat. Obec Lednice je jedním z center všeho dění v lednicko-valtickém areálu. Kromě svého nádherného prostředí zámku, zámeckého parku a blízkého okolí nabízí také spoustu kulturních událostí. Zimní období patří samozřejmě plesům. Letošní ples obce a lázní Lednice se pořádal v nádherném prostředí zámecké jízdárny zámku Lednice na Moravě. Pane starosto, kolikátý ples obce Lednice se koná? Tak dneska se tady scházíme na třetím plese obce a lázní Lednice. Prostory, ve kterých se nacházíme, jsou poměrně nově rekonstruovány, takže i vlastně historie našich plesů není tudíž příliš dlouhá. Já jsem rád, že se koná ples společně lázní obce. Je to takový symbol naší dobré spolupráce. Chtěl bych říct, že pro mě je to takové završení úsilí posledních 10 let, kdy se obci podařilo s 100 milionovými dotacemi spravit tyto krásné prostory, které dnes fungují jako multifunkční centrum zámku Lednice, a současně také vybudovat nové lázně v Lednici. Takže toto úsilí se tady vlastně završuje tímto plesem reprezentačním. No a já doufám, že zde budou všichni spokojeni, tak jak my jsme v Lednici spokojeni tím, že se tyto velké dvě akce podařilo zde realizovat. Každý ples hostí taneční vystoupení. O to letošní se postarala taneční skupina Swing Team z Dubňan. Plesem provázela vynikající kapela Red Sox Orchestra v překladu Červené ponožky. Původně je můžete znát pod názvem Junior Band. Kapela hraje zhruba 25 hudebníků na vystoupeních, zpívá 5 hlavních zpěváků a 3 vokalistky. Repertoár skladeb je velmi široký, aby si každý mohl zatančit na své oblíbené hity. Ples obce Lednice probíhá ve dvou sálech a právě vstupujeme do sálu, kde hraje cymbalová muzika. Cymbálová muzika Primáš dneska přijela ve složení na housle Jan Coufal, vedle Alenka Jindráková druhé housle, z pravé strany to vezmu kontra Josef Varmuša jako host, za ním Mira Nevoránek na basu a vzadu klarinet Jirka Hrabálek a já sám na cymbál Marek Korá. Odkud jste? Z Boleradic. Hrajete často pro obec Lednice? Ani tak často ne, my jsme spíš jezdíme strašně rádi jako turisti a za vínem, protože víno máme k muzice velmi rádi. Takže sem jezdíme spíš tímto stylem, ale dostali jsme již druhé pozvání na tento ples, vlastně obce Lednice, a strašně si toho vážíme. Lázně Lednice, spolupořadatelé plesu, jsou jedním z nejnavštěvovanějších relaxačních míst v Lednici. Jak spolupráce s obcí vznikla, jsme se zeptali paní ředitelky Aleny Ďurišové. Lázně Lednice, Lázeňský dům Perla zahájili provoz v roce 2007 a už v tom roce jsme začali spolupracovat s obcí Lednice a začali jsme připravovat v rámci kultury takové tradiční akce, jako je zahájení lázeňské sezóny a lázeňské vinobraní, a od té doby s obcí na těchto akcích spolupracujeme.
a je to asi 4 roky, co vznikl nápad, že bychom mohli zorganizovat i ples, ve kterém by byli organizátoři obec Lednice a Lázně Lednice. A vlastně toto už je třetí ples, na kterém se společně podílíme. Tanec, tanec a zase tanec, ať už romantický, veselý, svižný nebo dramatický, dokáže navodit mnoho nálad, vzpomínek a veselí. A jaký je ten nejoblíbenější pana starosty? Od svých školních let, když jsem se učil tancovat, tak mě nejvíc těšil válc, takže u něj už jsem zůstal.